Taky vítám nově příchozí dole 13. mistrovství České republiky v cheerleadingu. Jsme strašně moc rádi, že jste si udělali na nás čas. Máme tu mezinárodní portu až z Ameriky, z Irska, taky z Chorvatska. Je tady zhruba 800-900 soutěžících, nespočet týmů. Tak, porota se ještě dohaduje. Před námi v rámci divize, teď Doubles Cheer Jazz Junior, tady junioři duo Anetka a Terka ještě jsou v zákulisí a čekám na porotu. Judges, give me the sign, OK. Tak jsme připraveni a doufáme, že i Anetka s Tereskou přivítejte BSA Cheerleaders! Hey, brother, there's an endless road to rediscover. Hey, sister, know the water's sweet, but blood is thicker. Oh, if the sky comes falling down for you, there's nothing in this world I wouldn't do. Cheerleaders, Anetka s Terkou. Čiči, tak odský.